Mola, já si musím se nasejít na to. Dělej. Já teď mi nezaštuje. No. Chtěl stejný vůbec se tou vodou. Black Vaggy. Yeah. Počkej, tady mám někde ten flek od kečupu, jo? To je taký flek od kečupu. Ještě na trenkách, kde ho mám? Teď tady byl, kurva. Jo, to je on. Posranej flek od kečupu. Od fuckers z kečupu. Se to má šíleně. Já se v tomhle šíleném světě nevyznám. Oh. Jo. To byl brk Chucka Norrise. A ty nedělal to na pána do toho mikráky. To zadunělo, úplně jsem to cítil v kostech. Ty vole, nezesmívej mě. Dej si set a buď v klidu. Já si půjdu jde? Tohle? Půjdu jdeš? Prka? Haha, jak Norris byl oproti tomuhle. Co? Bůh. A nic, spí dál. Jestli máš pizzu, tak mi ho dej.